Ve filmu Bastardi hraju učitele Tomáše Majera, který přichází jako nová postava do školy. A je tam kvůli tomu v podstatě, což ty žáci nevědí ani učitele, že tři z těch žáků mu zavraždili sestru. Znásilnili, zabili sestru a on si jaksi zjistil, že jsou podezřelí právě tři žáci z téhle školy a jde do té školy, chce je víc poznat, chce zjistit, proč to udělali. A samozřejmě přesvědčit se o těch jejich motivech a poznat i to prostředí, ze kterého přicházejí. Tak třeba to, co dělá tvůj táta? Šukám. Takhle mluvíte se všemi učiteli. Tak. Má svůj pátou třídu, tam to nejsou ty grázlové, ty jsou v té sedmičce a ta pátá třída je s ním, má s nima dobrý vztah. Chtěl jsem vám něco navrhnout. Když já jsem chodil na základní školu, jako teď chodíte vy, tak jsme sbírali papír. A kdo nasbíral toho papíru nejvíc, ten něco dostal. A my taky něco dostali. No určitě tyčinky, čokolády, vajíčko Kinder. Pane učitel, já donesu nejvíc. Vytvoří si hezký vztah k těm sedmákům, na který ovšem celou dobu hraje divadlo a je přesvědčený, že se nějakým způsobem pomstí. Ten příběh je opravdu velice zajímavý. A vlastně člověk si neuvědomí, jaký situace vznikají na školách, když vlastně do školy už dávno nechodí. A zejména na školách, kde jsou třeba děti, které jsou trošku problematičtější. A proto si myslím, že je to zajímavé i pro lidi, aby se vlastně dostali pod pokličku normálních oficiálních pohledů. Pánové, vy jste byli kouři? Ne, nebyli. Ale byli. Cítím to z vás. Milane, pojď k tabuli. No zase jo. Neodmlouvej a pojď. Postavy jsou inspirovány v podstatě skutečnými událostmi. Trošku je to domyšleno ještě. A samozřejmě film je film a realita je realita. Ale v zásadě je to ukázka způsobu života i myšlení určité části mládeže. Jako učitel, tak některý ty... Jsem tam ty nějaké propovídky, jich jsem znal z toho života každodenního učitelského, ale něco jsem si tam přidal a ten námět chtěl jsem, v podstatě se zrodil v mý hlavičce. Je to ukořeněný ten příběh samozřejmě různým napadáním učitelů, jak psychickým, tak fyzickým. Ty jsi hodil! To tě nezajímá, že vás tady něco učím? To chcete být sakra dementní? Ne. Tak proč to dělat? Proč mi to furt děláte? Ta hlavní zápletka až takovéhle dramatická, hrozná znásilnění vražda přišla tak, aby doplnila ten námět v podstatě. Kouřil jsi? A ty to dovoluješ? Proč lžeš? Učila se tvýho tatínka, maminku i dědečka, tak proč lžeš? Neužila jsem takového pradědečka. Ano, to je pravda. Učím už dlouho. Ale chtěla bych, abyste pochopili, že to, co se tady naučíte, je pro vás důležitý. I pro tebe, Michale. Tak já tady teď hraju učitele tělocviku, který je obětí šikany ze strany dětstva. Tak dáme si nástup. Co je, Andrej? Já nemůžu pana učitele. Jak nemůžu? Proč nemůžu? Ženský problém. Myslím, že ty máš ženský problém už dva roky nepřetržitě. Jeden, šup. A je to pohled do reálného života. Jakože se tohle děje, akorát lidi na to moc se jako nechtějí přistoupit, že něco takový dlouho může být. Takže přijdeme a tady se potlačíme prostě na ty značky. Jo? Já už jsem dlouho tak zajímavý, napínavý. Scénář nečet, teda musím říct. Jo. Proto jsem taky vůbec neváhal s tím, zda přijmout či nepřijmout. Jinak to téma je velmi ožehavý, velmi bolavý. Velmi kontroverzní, ale to je to, co mě na tom právě baví. Co je šáš, kurva? Co si ty dovoluješ? Komu tykáš?
A co bych na tebe nešel, když se neumíš chovat? Okamžitě běž cvičit. Smrdě, vole. Zvedneš se ještě, chceš udělat další, otočí se. On se lepou nebo? Ne, otočí se, to už má ceny samozřejmě. 37, 2, akce! Co tady blbnete? To je jako za poslední dobu jeden z nejjasnějších scénářů, co jsem viděl. Maličko je teda překopaný, aby to nebylo tak ostrý pro toho diváka. Já bych teda vítal ostřejší konec ještě, který tam byl předtím, ale jinak je to v pořádku. Film je o takových nepovedených dětech, které bych rozhodně mít nechtěla. Co? Kam letíš, brade? Hajzl! Holka! Já jsem ráda, že už to mám za pár. Asi neškodí zjistit, jak se žije dětem, který nemají úplně na růžích ustláno a proč jsou takový. Ve filmu Bastardi hrají roli školníka. Ta role je velice zvláštní, protože má takové tajemství. A to tajemství touto postavou prochází celým filmem. Dohodl jsem se s panem režisérem Šíchou, že nebudu hrát tu postavu ve svém obligátním klobouku, ale naopak, že budu mít výraznou holou lebku, aby ta postava byla i po té vnější herecké stránce seznamenatelná. Říkal jsem vám už jedno, abyste nedělali ty rejhy na podlaze. Však na vás jednou taky nevěděl. Je to příběh současný, příběh o mladých lidech, příběh o lidech, kteří prožívají svoje neskrotné dětství v demokratické společnosti a střetávají se s nejrůznějšími konflikty. I generačně, i jaksi názorově. Ten film je podle pravdy. Je prostě o nás, jak se chováme a tak. Prostě je dobrý. Koču víš? Ty šoš, ty šoš, film režíruje Petr Šícha, což je opravdu, bych řekl, bezvadný člověk. Moc se mně líbí jeho styl práce. Líbí se mně to, že prostě dokáže mě jako neherce navíst do takových pozic a udělat tu postavu tak plastickou, že opravdu je to pro mě hezká práce a snad k něčemu i dobrá. Připomínáte mi vaši sestru. Já vím, strávila hodně času v mé třídě a děti měly rády. Vy jste měl konflikt s panem Dostálem, že? No, konflikt. Dávejte si na něj pozor. Stvárňuji roli učitele alias vychovatele, který má poměr s žákyněmi 15 až 16 letými. Dělám debila a do toho se vcítím rychle. Ježiš, čau, co ty tady? Já ručník hledám ručník. Na shledanou. Nazdar. Ahoj, Andro, ahoj. Já tam hraju prostě grázla. Já nevím, co se neumí chovat. Jsem tady učitele pana Bajdolského, on říkal, že si se zahrát, tak jsem se přihlásil. Já jsem učitel, učím na jedné základní škole, takže to jsou moji žáci, jsou bezvadný, opravdu se to povedlo. My jsme to pojali trošku jako takovou aktivizaci dětí z různého typu prostředí, ať z toho sociokulturně znevýhodněného nebo z normálního, a v podstatě ty žáci se usvědčili, jsou vynikající. Hele, takže je to jasný, co uděláš teďka, jo? Pohled sem, na něj, na tam, což je, a zpátky sem, dáš. Zatíhaj, dej mi to, jo? 3.26 poprvý. Akce. Tady jsem. Dělej! No. Hraju učitelku Ivanu Fischerovou, která je takovým dobrým duchem
školy. S těmi dětmi soucítí, ví, že všechno není asi jejich vinou, tím, že jsou přes příliš zlobiví, že se snaží s tím něco dělat, že nad nima neláme hůl, že je víceméně zoufalá ze situace, která je vlastně neřešitelná. Myslela jsem si, že porada začíná v 10. Myslíte si, že já si to přečetla na nástěnce, pane kolego. Že myslet za nenápad vědět. Já tam hraju takovou paní učitelku, která pracuje 55 let v speciálním školství. A takže pamatuje ještě takové ty mravnější doby. A samozřejmě si myslím, že ten film asi bude užitečný, aby upozornil na to, že ta úloha učitelů je teď, bych řekla, těžší, než bývala. Takže já hraju takovou paní učitelku, která tomu rozumí a která vlastně fandí tomu, aby se v tom školství něco změnilo. Půl roku tady chybí učitelé. Místo, aby přicházeli, tak spíš odcházejí a ty nedokážeš tu situaci vůbec vyřešit. Třídy mají neschopné učitele. Tak nezlobte se na mě, kolegové a kolegyně, ale abnormálně roste agresivita našich žáků. Já učím ve školství skoro 55 let, ale to, co teď zažívám, to je tragédie. A ty jsi za to zodpovědný. A ještě mě budeš urážet a prověřovat, jestli jsem neposlala anonymní udání? Ty jsi se nějak rozhodněla, Vlani, ty jsi se nějak rozhodněla. Já mám takovou malou roli, ale o to velmi významnou, já tam dělám detektiva, což trošku nesouvisí přímo s mou profesí, ale konec konců detektiv taky potřebuje zjišťovat pravdu a psychiatr nebo doktor taky. No tak podívejte se, všichni jste u toho byli. Tak čekáme, že se k tomu nějak postavíte. Já už se něco postavil, jak vás vidím, paní učitelko. Ty drž hubu, jo? Podívej, chlapče, vidím, že máš dost humoru, ale já ti garantuju, že to brzy přejde. My si týkáme. Ej, co mu týkáte? Tam budete to víkat. Já od počátku, kdy jsem četl literární scénář, tak jsem hrozně fandil tomu projektu, aby vyšel. Tady ten film je o dětech velmi vlivných rodičů a kam tyto děti bez jakékoliv morálky doženou morálního člověka, morálně čistýho člověka. Hraju Ivana Tancoše, že jo, prostě, a ten, jsem takový šikanovaný kluk. Prostě hraju takovýho děliňáka. Já hraju Nikolu Balogovou postavu, prostě jako namyšlenou a prostě se tam s nikým nezahazuje, že ji nikdo nezajímá. Já hraju asistentku pedagoga, učitelku Lamronovou. Co je? Myslela jsem, že začínáme v 10. O tom teď tady nebudeme diskutovat, jasně? Učitelka Lamrová je tvor, který je velmi ambiciózní, ne úplně zvládá svou profesi tak, jak by měla, ale její sen je dostat se na ředitelku. Můžeme pokračovat? Poradu snad řídím já, ne? Tak, přátelé, končím poradu. Rodiče by měli vlastně vědět, jak jejich děti žijí, jak uvažují, jak přemýšlí, co je zajímá a co je pro ně důležité. Tady najednou ta vnitřní tragédie těch věcí se předkládá v absolutní nahotě. A já si myslím, že občas se člověk má podívat do zrcadla a má si uvědomit, že některé věci, v nichž se pohybuje, v nichž žije, takže by zasloužili, aby jim věnoval větší pozornost, než jim doposavat věnoval. Ty, Tomáš, tady ještě chvilku. Posaď vás. Pojďte ke mně. Už se to mluví po celé škole. Po celém okolí. Prý jsem se porval s klukama v parku. Učitel! Pane bože! To měla být nějaká legrace, nebo co? Už tady byl zase pan Dostál, stěžoval se. Kolegové poukazují na to, že vaše metody jsou neprofesionální.
Vím, jste mladý. Já byl taky mladý. Se žáky jsem se nikdy nerval. Kolikrát rodiče si myslí, že dítko, které chodí do školy, prožívá spořádaný školní život v určitém řádu, ale kolikrát se i stane, a rodiče to nevědí, že ta škola má úplně jiná pravidla hry. Vraťte jim je. Charakter prostředí dělá rodina, utváří rodina, dobrá rodina, kvalitní, fungující. A tady v mnohých případech to tak není a je to na těch dětech vidět. To, za co by nás doma kdysi dávno rozčtvrtili tak, a ze školy vyhodili, tak teď je vlastně standardem. No počkejte! Paní, kolik stojí ten hořčice? 6 korun, máš to tam napsaný. Tak jestli chceš, tak si to vem a jestli ne, tak to vrať do regálu. A když mě to spadne, jak to vynulete, ne? Do píči, paní, já nechtěl. Je potřeba ukázat všechno tu hrůzu a ukázat ji v takzvaně v plný parádě. Nehrát si na to, že jenom a nesmí to být tak drsný. Ne, já si myslím, že tak, jak ten film je natočený, tak je natočený dobře. Tady, přímo v tomhle filmu, je najednou informace o tom, kam až může vést bezbřehá, nelimitovaná, neautoritativní situace, kdy lidé, a zejména mladí lidi a děti, nemají tu kontrolu, kam až mohou zajít. Tak, uklidíme nosítka, uděláme vodě z sanitky, jo? Kdyby to mělo vzbudit potom veřejnou diskuzi o tom, jak to vlastně s těma dětma dělat, jestli zrušit zvláštní školy, jestli je dávat do normálních, takzvaných normálních tříd, tak to určitě má smysl. Počkejte, pánové, já mu musím něco říct. Ale poslouchej. Jak z toho bude mít můj kluk průšvih, tak ti přísám Bohu podříznu tvýho syna jako pacientče. Mám pocit, že my tak trošku zavíráme oči před těmito problémy. Nechceme je řešit, nebo se tváříme, že nejsou. A dokonce si myslím, že spousta lidí ani neví, že takovéto problémy existují. Právě proto by měl přijít do kina spolu s náma se nad tím celým zamyslet a vlastně přijmout jakousi svoji odpovědnost za tyto věci.